tomto okamžiku byl závěrečný dostih letošní sezóny cena www.velkachuchle.cz na 2230 metrů startován Lady Kristin s jokejem Václavem Janáčkem vyráží velice rychle dopředu na čelo. Stejně tak Muls se vydává dopředu, tam je to očekávané na třetí pozici, potom Vláska na čtvrté, Ines pátý, Změšku Extreme na šesté pozici, pak zahajuje dostih Toranga, ostatní pomalej. Vzadu pole začínají Rechy Alfa a I Will Fly. Koně vybíhají ze zatáčkou internátu na protilehlou rovinu, v čele dostihu se rychlým startem usadila Lady Kristin ze stáje jak do Lipče s jokejem Václavem Janáčkem v sedle. Na druhé pozici Cválá Muls pod amatérkou Lindou Fedorovičovou, na třetí pozici pak následuje Ines, na čtvrtém místě je to Vláska, na páté pozici Extreme, na šesté Toranga, na sedmé příčce uprostřed pole Změšku Just Ready, středem dráhy impozantní klasy a při bariéře potom dvojice Xes a Vodarka, za nimi ve středu pole také Love. Dále pak Perlička, v zadní části jsou Redfire, Mafira, Rechy Alfa a pole uzavírající I Will Fly. Polovina protilehlé roviny 1400 metrů do cíle. V čele dostihu diktuje svižné tempo Lady Kristin, stále na druhé pozici s Mulsem, na třetím místě teď Toranga, na čtvrté Změšku Extreme, na páté pozici následuje Xes, který se tam posunul podél bariéry, dále šestá Vláska, sedmá Vodarka, na osmé pozici následuje už Perlička, vedle ní pak Změšku impozantní klasy a Redfire, dále potom následují zadní části stále kompaktnějšího pole Mafira, Rechy Alfa, zadržený je Just Ready, startovní číslo 10 je na konci protilehlé roviny a v dostihu nepokračuje. Koně v zatáčce v Vlahovickém oblouku zatáčce do cílové roviny, v čele dostihu Lady Kristin, na druhé pozici Muls, na třetí příčce Cválá této fázi dostihu Ines, ale je tam posun Extreme, takže Extreme a Ines na třetí, čtvrté pozici, na pátém místě impozantní klasy, na šesté zvnějšku si silně polepšící I Will Fly. Koně budou točit do cílové roviny na poslední šestistovku. V čele dostihu teď Muls a na druhé pozici Extreme, žokej Janáček s Lady Kristin volil vnější stopu, Muls se dostal do čela, 500 metrů do cíle, na druhé pozici za Mulsem Extreme, třetí Lady Kristin, na čtvrtém místě potom je to hodně vyrovnané od vnější stopy Rechy Alfa, Love, impozantní klasy při bariéře Vodarka, Access, nicméně Muls v čele, ale blíží se opět Lady Kristin, dále je tam ještě Rechy Alfa, která přichází koncovkou. 100 metrů do cíle, boj o vítězství v závěrečném dostihu sezóny. Při bariéře Muls, ale zvnějšku Rechy Alfa, Lady Kristin a Rechy Alfa s Pavlem Hlavatým vyhraje. Rechy Alfa je první před zřejmě Lady Kristin, třetí Muls, na čtvrtém místě možná Redfire a na pátém impozantní klasy, tam to bylo těsné. Viděli jsme závěrečný sedmý dostih dnešního programu, cenu www.velkachuchle.cz. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězila klisna číslo 15, Rechy Alfa ze stáje Kolíč a dnešního druhého vítězství dosáhl jezdec Pavel Hlavatý. Rechy Alfa startovala po 14. ve své kariéře a bylo to její vůbec první vítězství. Těšíme tady, nashledanou.